Ahoj, na single trailech v Jedovnicích otevřeli kus novýho trailu, tak se na něj pojďte se mnou podívat. Je to začátek okruhu číslo 2, který se dřív jezdil po šotolinové cestě. Tak teďka z toho máme takovýhle krásný trailík. Dvojka se nám tím pádem už tak hezky uzavřela, protože na podzim byl otevřený kus trailů v závěru, kde se dřív jezdilo také po lesní cestě. Takže teď už většinu délky tvoří krásný hravý trail. Je to zase jenom mírně z kopce. Jsem tam zatáčka, ale je to rozhodně hravější než ten závěrečný úsek. Jede to rychlejc. Zatáčky jsou příjemně klopený. Občas takovej dvojáček na prošlápnutí. Příjemné. Wow, tady ten strom byl hodně blízko. Jedu to teď úplně poprvé, takže jsou to fakt první ryzí dojmy. Ale jsou dobré. Povedlo se. Krásně to odsejpá. Jo. Hopla. Tady se nám sklon trochu mění do stoupavého, ale jenom trošku. Pořád to hezky jde. Ušetříme teda ten přejezd po lesní cestě, což se vždycky hodí a je to vždycky příjemnější takhle na trailu. A ta dvojka je rázem mnohem atraktivnější. Hele, velbloudí, hop, zapumpujem si. Krása. Ty zatáčky mě tady fakt baví. Je jich hodně. Krásně sklopený. Akorát. Ahoj, jsem si štrejch. No a jsme na konci. Krása. No a tady za křižovatkou doleva už pak začíná ta střední část okruhu číslo 2. Která tady už je od začátku, takže jestli znáte single trail Moravský kras, tak tenhle ten kus trailu už určitě důvěrně znáte.